se Jacob Schwepp, tvůrce, vynálezce, jenž zanechal svou stopu. Objevil způsob, jak tvořit bublinky, a tak vznikl osvěžující nápoj jménem Schweppes. A teď se seznamte s dnešními tvůrci. S inovátory, kteří svým osobitým způsobem osvěžují svět. A zanechávají tak stejnou stopu jako Jacob Schwepp. Schweppes. For the makers of today.
yourself. It's extremely dangerous. Přednostem anhydritové podlahy patří zdravotní nezávadnost, vysoká pevnost vtahu za ohybu, výborná tepelná vodivost, vynikající zatékavost a samonosnost již při malých tloušťkách. Pro efektivní provedení anhydritové podlahy musí být správně proveden výpočet celé konstrukce podlahy, včetně tloušťky tepelné izolace a vlastní anhydritové desky. Zásadně vycházíme z toho, že minimální tloušťka anhydritového potěru je 35 mm nad topné médium. Podlahu musíme provést tak, aby její finální výška byla minimálně 20 mm pod křídlem vchodových a balkónových dveří. Pokud stávající podkladní deska vykazuje nerovnosti, doporučuje se podklad pod tepelnou izolací vyrovnat. Na ploše si stabilizujeme síť bodů, které potom spojíme pískovými pásy. Prostor mezi těmito pásy vyplníme vhodným zásypovým materiálem. V tomto případě je použit liapor. Podobným způsobem pokračujeme až do úplného dokončení pokládky tepelné izolace. Prvky, které prostupují tepelnou izolací, je nutné pečlivě utěsnit dilatačním pásem a fólií dilatačního pásu slepit s podkladem. V rozích místnosti se zafixujeme fólií dilatačního pásu pomocí lepenky. V tomto technologickém kroku provedeme položení separační folie nebo systémové desky podlahového topení tak, aby folie dilatačního pásu byla vždy mezi tepelnou izolací a separační folií nebo systémovou deskou. Separační folii položíme tak, aby její kraje byly minimálně 3 cm od kraje stěny. Tento kraj slepíme s folií dilatačního pásu. Při lepení dbáme na to, aby folie dilatačního pásu nebyla po slepení napnutá. Jednotlivé pásy separační folie v ploše překryjeme o 10 cm a také přilepíme. Takto je plocha připravena k montáži podlahového topení. Velice důležitou záležitostí celé podlahy je řešení dilatačních spár. Dilatační spáry provádíme vždy ve styku vytápěných a nevytápěných ploch, dále v prostoru většiny dveřních prostupů a tam, kde má místnost půdorysně tvar písmene L. Dilatační profil montujeme tak, že jeho kraje upevníme přelepením. Vhodné je použít kotvící techniky do okolní části svislé konstrukce. Několika plastovými trny kotvíme do podkladu dilatační profil, který následně podpěníme PU pěnou. Pěnu naneseme ve slabé vrstvě i na horní část profilu. Vytvrzením pěny dojde k dostatečnému zpevnění celého profilu. Přebytečnou pěnu po vytvrdnutí odřízneme. Po provedené montáži podlahového topení ještě dopěníme případné prostupy zdí, které zde mohly vzniknout při montážních pracích. Následně zajistíme zakrytí otvoru. Toto opatření je nezbytné k tomu, aby nedošlo vlivem slunečního záření k rychlému vyschnutí anhydritového potěru a tím k následnému vytvoření trhlin. Celý objekt by měl být uzavřen tak, aby nedocházelo k nežádoucímu proudění vzduchu. Dodavatel zajistí dopravu suché směsi přímo na místo aplikace prostřednictvím speciálního mobilního strojního zařízení Transmix. Energeticky nezávislý samostatný tahač s návěsem, na kterém je počítačem řízené míchací zařízení, čerpadlo s hadicemi pro dopravu materiálu na místo odlivu. Míchací zařízení připraví potěr v přesně stanovených parametrech a míchacích poměrech po dobu celé dodávky. Jednoznačnou výhodou je samostatnost a mobilita strojního zařízení, které není závislé na přívodech externích zdrojů elektrické energie. Použitím strojního zařízení se také výrazně ušetří čas i vaše peníze. Vyrobí se pouze potřebné množství hmoty přesně na danou plochu.
Před zahájením lití podlahy provedeme přípravné práce pro zajištění bezproblémové aplikace. Dilatace a různé přechody je nutné ochránit proti poničení. V tomto případě jsou použity speciální kovové čtyřnožky. Vzhledem k tomu, že výroba směsi vozidel Transmix je plně automatizovaná, navolí obsluha pouze